My jsme přiletěli v pondělí ráno, což dneska je pátek, že? Jsou 4 dny. A teda musím říct, že mi ještě stále vstřebávám, co se vlastně kolem mě děje, protože vlastně jsem na to 8 let čekala, což je neuvěřitelně dlouhá doba se na něco tak hrozně těšit, a když se to najednou stane, tak byl takový až úplně zahlcující pocit toho, že to není reálné nějak jako uchopit ten moment. Takže přijet do Mikulova byl takový zážitek, že jsem si prostě furt nebyla jistá, jestli se mi to jenom zdá, nebo jestli tam fakt jsem. Ale vlastně na jednu stranu to působí hrozně přirozeně, protože všechno je tam vlastně pořád stejné, tak jak to bylo před 8 lety na jednu stranu. Já jsem vlastně, když jsem malovala, tak jsem se hodně zabírala figurativní malbou, což se vlastně úplně stejně přeneslo do té fotky. A moje frustrace v malbě byla hodně vyvolaná tím, že jsem to nedokázala namalovat tak realisticky, jak jsem chtěla. Což vlastně mě až potom později, když jsem začala fotit, došlo, proč jsem vlastně nezačala fotit mnohem dřív, protože by to bylo médium, které by pro mě fungovalo mnohem líp a dosáhla bych toho, čeho jsem chtěla, mnohem jednodušeji než tou malbou, kde jsem se s tím vlastně hrozně trápila. A já, když jsem přijela do Ameriky, tak jsem první rok strávila v Severní Karolíně, kde jsem vlastně vůbec nemalovala, protože jsem z té favu byla tak nějak znechucená a té malby jsem se vlastně úplně nějak odvrátila. A tam jsem hodně psala, což mi podle mě pomohlo v tom si tak nějak ujasnit, kdo jsem, co dělám, proč jsem někde, kde vůbec nikoho neznám a vlastně dělám to, co dělám. A byl to takový zajímavý proces s tím, že vlastně když jsem přišla do New Yorku ten druhý rok, tak jsem viděla výstavu Francesky Woodman v Guggenheim Museum, která mě vlastně natolik inspirovala, že jsem začala fotit. A dala jsem si hodiny na School of Visual Arts na Manhattanu a začala jsem se učit, jak vůbec zacházet s fotkou, s files a tady tyhle věci. A začala jsem fotit a každý týden jsem musela přinést něco do školy a z toho se začalo vyvíjet to, že jsem vlastně postupně víc a víc fotila. Jak se to vlastně... Co tam pro mě bylo na tom nejtěžší v ten moment jako toho přestupu z malby na fotku, bylo to, že když jsem já malovala, tak jsem jeden obraz malovala třeba 2-3 měsíce, nebo já nevím, měsíc, a pak ten jeden obraz bylo to, co se ukazovalo, a jel se další obraz, že jo. Zatímco s tou fotkou, protože jsem fotila na začátku digitál, tak jsem třeba během hodiny nafotila 1500 fotek a absolutně jsem nevěděla, kterou z nich mám vybrat, protože to bylo úplně hrozně najednou overwhelming, strašně moc jako fotek, a to pro mě byl proces, který mi trval asi nejdýl se naučit v rámci toho focení. V dnešní době už jsem na to mnohem líp, fotím tak 300-500 za jedno focení a už vlastně si to umím sama editovat, vybírat si, který, ale trvalo mi to tak 4-5 let, než jsem se dostala do toho stavu, kdy si s tím vím rady, aspoň trochu. Ono vlastně na začátku to bylo hodně intuitivní. A já jsem začala fotit autoportréty, protože jsem tam neměla moc jiných lidí kolem, které bych mohla jen tak jednoduše fotit. A aniž by to byl jako nějaký konceptuální nebo plánovaný dlouhodobý projekt, tak se z toho dlouhodobý projekt stal. A ty self-portréty jsem začala fotit ve 2013 a vlastně fotím je dodnes. A bylo to asi nejvíc o tom vidět sebe v těch amerických podmínkách a tak nějak si sama sobě v těch fotkách vlastně vizuálně říct a ujasnit a vidět to, že tam patřím, že jsem v Americe a že jsem součástí. A z toho se vlastně potom vyvinul ten další projekt, kdy to byly ty nahé autoportréty v přírodě, které vlastně pro mě osobně jsou nejvíc o tom, jak já patřím nebo nepatřím do americké krajiny, kterou jsem se vlastně najednou jako člověk stala součástí, a vlastně prozkoumávat tady tenhle vztah v tom. A to fotím pořád a už se to stalo takovým jako dlouhodobým projektem, který stále pokračuje a budu teď na něm pracovat i tady v Čechách, což jsem zvědavá, jak to půjde. A druhý projekt, který vlastně byl prezentovaný teďka v létě, se jmenuje Young American, což byly portréty, které jsem fotila vlastně víceméně spontánně pro vlastní radost, editoriály, vlastně jiné projekty, které byly na stranu. A byly to portréty newyorský mládeže, focené všechno v New Yorku. A to jsem až vlastně zpětně s Tomasem, který výstavu kurátoroval, editovala do té série fotek, která se momentálně prezentuje pod názvem Young American a bude také vycházet jako knížka na začátku příštího roku.
A do toho vlastně mám ještě další projekty, které tak vznikly vlastně editováním starých fotek, třeba Live for the Weather, které jsem vystavovala v Českém centru New York. A asi před 2 roky, což je vlastně edit fotek, které jsem fotila na mobilní telefon ještě předtím, než jsem odjela do Ameriky, což byla vlastně pro mě naprosto ne fotogenická umělecká fotka, vlastně jenom takový osobní záznam zážitků z Mikulova, když nám bylo těch 18-19 a vlastně jsme tam takhle všichni pařili a selfie ještě vlastně neexistovalo, nic takový, ještě nebyl Instagram, nebylo to kam postovat, tak si to člověk jenom fotil pro sebe, pro vlastní jako kdyby a záznam, a tyhle fotky Tomas taky zeditoval do série Live for the Weather a je to vlastně takový zajímavý soubor fotek, které vznikly předtím, než jsem odjela do Ameriky, a bylo pro mě hrozně krásné se na ně dívat s tím odstupem těch asi 7 let nebo 6 a vidět vlastně, jak v tom Mikulově, jak jsme žili, jak je to strašně bezstarostný, když je člověk mladý, žije ve svém rodném městě, kde má svoji skupinu kamarádů, které zná několik prostě let, a jak je to v něčem hrozně bezpečné, je tam hrozný prostor pro svobodu. Zatímco když jsem odjela do té Ameriky, tak jsem neznala nikoho, musela jsem se prostě postarat o to, že nebudu bez peněz, neskončím na ulici, že se mám jak při nejhorším dostat domů, kdyby všechno šlo fakt blbě, abych měla na letenku. A tam nějak tak člověk ztratil určitou svobodu a takovou tu mladistvost, až protože se musí najednou fakt otáčet, a aby všechno jako vlastně klapalo. A v tom si myslím, že mi ty self-portréty, ty nahé self-portréty v přírodě vlastně poskytly takový můj osobně vytvořený prostor na to si znova užívat tu svobodu, běhat nahá po lese, tak jak tenkrát v Mikulově jsme tady prostě dělali šílenosti, a tak nějak to navázalo zpátky na to mládí v tom americkém prostředí. Focení mladých lidí v New Yorku je pro mě krásné, hlavně i v tom, že se s těma lidma vždycky potkám. Strávím s něma hodinu, dvě, a půl toho času prostě prokecáme, protože já je vidím poprvé v životě, oni mě vidí poprvé v životě, takže je vlastně hrozně důležité vytvořit nějakým způsobem atmosféru, kdy se aspoň trochu skámošíme, aby to přes ten foťák fungovalo, ani se dokázali otevřít. A vlastně je hrozně hezký slyšet, co si ti mladí lidi, kteří do New Yorku přichází z různých míst. A ono opravdu, New York je metropole, kde přijíždí strašně moc mladých lidí z celé Ameriky, protože tam můžou být, kdo chtějí být, a protože tam můžou být v subkulturách, které jsou jim prostě blízké, a můžou se oblíkat šíleně, můžou prostě vyjádřit to, co chtějí, a nikdo se na ně nedívá jak na blázny. A je tam opravdu velký posun v tom, jak se chápe gender, jak se vlastně pojímá rasa v dnešní době, jak se vlastně kouká na určité jako sociální sféry a tyhle věci. A ti mladí lidi jsou hrozně otevření v tomhle a velmi za to jako bojují a stojí za tím.